můžeš zhodnotit ten zápas, jak jsi to viděl? No tak zápas od začátku byl v dobrém tempu od nás, si myslím, kdybych to zhodnotil celkově. Si myslím, že jeden z těch top zápasů, co jsme měli. A akorát to nevyšlo. Bohužel ke konci jsme dostali špatného góla, hodně vyloučení bylo, to se musíme vyvarovat do příští. Jak to mrzí, ale porážka, vedli jste 2-0, měli jste dobře to nakročený. No mrzí to hodně, no. My, jak jsme makali od začátku do konce, tak prostě to mrzí hodně, no. Tyhle ty porážky, kdy makáte prostě celý zápas, mrzí nejvíc, no. Bohužel to nevyšlo, tak se nehroutím a makáme dál. Jak to bylo těžký tam proti těch, hlavně té první pětce? No oni jsou hlavně zkušený, ta první jejich pětka, velký beky mají, silný na puku, ale dá se, když my makáme, tak můžeme hrát s kýmkoliv. Jak tobě osobně se teda hrálo? No mě se hrálo dneska dobře. Dneska jsem se cítil jakoby asi za poslední dobu nejlíp. Snad to takhle bude dál. Nebyla tam ta únava už z těch oslabení? Jo, jak je hodně těch oslabení vždycky, tak ta únava se násobí. No. Takže čím víc oslabení, tím víc ubírá sil.